Bylo nebylo v jednom šťastném lese, na tom nejšťastnějším stromě, žili ti nejšťastnější tvorové, jaké kdy svět znal. Trolové. Ze všeho nejraději měli zpěv a tanec a objímání, tanec a objímání, zpěv, tanec, zpěv, objímání, tanec, objímání, tanec, zpěv, objímání, tanec, objímání, zpěv, objímání. Ale pak ty troly jednoho dne objevil Bergen. Bergeni neuměli zpívat, ani tančit, ani se objímat. Byli to ti nejmrzutější tvorové na zemi. A když viděli, jak jsou trolové šťastní, chtěli trochu toho štěstí i pro sebe. Zatroleně. Když snědli trola, byli hrozně šťastní a tak z toho udělali tradici. Vždycky jednou za rok se Bergeni schromáždili kolem trolího stromu, aby zakusili štěstí. O svátku, který nazvali Trolobraní. Proč mě budíš? Je trolobraní! Trolobraní! O, jediný den, kdy jsme šťastní! Jo! Přivítejte vaši strážkyni trolů! Vaše ministryni štěstí! Vaši královskou šéfku pašku! Ně! Dnes je velmi výjimečné trolobraní, protože je mezi námi někdo, kdo ještě trola neokusil. To jsem já, mluví o mně. Princi Chroupo, nastal váš čas. Jen klid, hochu. Vzpomínám si, že jsem byl poprvé taky nervózní. Dobře. Tak se mi líbíš. Je mou slavnou povinností zasvítit vás do tajů skutečného štěstí. Vybrala jsem pro vás zcela výjimečného trola. Nejšťastnějšího, nejpozitivnějšího, nejsladšího trola ze všech. A protože si princ zaslouží jedině princeznu, předkládám vám trolí princeznu Poppy. Prosím, dej mi štěstí, princezno Poppy. Co cítíte? Je zkažena. Je to podvrch? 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 A. Co, fuč? Kde ti trolové jsou? Jen klid výsosti, najdeme je. Myslím, že něco slyším. Uspěšte si! Počíkejte! Máme Poppy! Neseme Poppy! Tady je! Moje princezničko. Tada! Krále Pepi, někteří trolové nám nestačí. Nenechám padnout nikoho z nás! Díky, králi Pepi! Děkuju, králi Pepi! Díky! Díky, králi Pepi! Nenechám padnout nikoho z nás! Kam zmizeli, tati? Co tam jen tak stojíš? Udělej mého syna šťastným! On bude šťastný! Zdá se, že král Pepi to nezvládl. To ne, přežil to. Když říkám, že nenechám padnout nikoho z nás, tak tím myslím, že nenechám padnout nikoho z nás! Králi Pepi, kde je princezna Poppy? Neboj,
je v bezpečí. Nenechám padnout nikoho z nás. Now please don't miss the train at the station.